Plus ten záchod s tou sprchou. Tak já jsem počítal, že bych to chtěl prodat. Kolik? Za milion a půl. No tak za ten milion. Jenom. Bohužel. Tak se podívejte na střední maličky. Jo a... Jo, je to malý, to já nevím právě, proto potřebuji větší dělat. Právě. Já si myslím, že jakoby dokážete zázraky. No to víme. Já tak to nejste na mě, já udělám právě, jsem tady natočila hezky. Já si vám natočila záchod. Jo, tak já se vypadá zvaním. Co tady děláte? No, já jsem na záchodě, já to vím. Já jsem viděla váš... Taková krvá situace, ale napadá mě jedna věc. Vy máte na té kameře to video. Jak se tam snažím močit. Moc mi to nejde. Ty se hned rychlo. Jsi to? Hele, a to nahrávalo, jo? Nebře, nahrávalo, nahrávalo, prostě nahrávalo. Fakt. Ale já chci, abyste to smazal, protože já mám rozjetou kariéru, mám manželku, mám děti a to není možný. To psa, nepřijde psa. To přijde. Já ještě jdu tu manželku. V tom případě udělám takový návrh. To je nějaký joke, ne? Nějaká skrytá kamera asi, ne? To je dneska. Určitě ne.